Junioři Energie Karlovy Vary hráli juniorskou soutěž KHL. Letos už zastále brázdí vody české extraligy. Čerpají z nabitých zkušeností? Necelé tři sezóny strávili karlovarští juniorští hokejisté v mezinárodní soutěži MHL, která je mládežnickou odnoží KHL. V loňské sezóně patřili k favoritům ligy, jenže Rusům se začaly zahraniční kluby v MHL zajídat a kvůli neplnění závazků ze strany východních partnerů byla Vlčí smečka, jak je karlovarským juniorům přezdíváno, nucena MHL v probíhajícím ročníku opustit. Pro sezónu 2015-2016 se tak Západočeši vrátili do české juniorské extraligy. Tak cíle si myslím, že zůstaly asi stejný a to je pokud možno co nejvíc hráčů připravit pro seniorský hokej a zejména pro náš A tým. A tohle zůstává stejný, jestli hrajeme extraligu tady v Česku nebo jestli hrajeme mezinárodní soutěž. A vychovávat hráče pro dospělý hokej se daří. Z kluků, kteří si v Karlových Varech zahráli MHL, se v průběhu této sezóny v A týmu Karlových Varů objevilo hned 15. Navíc 9 bývalých členů Vlčí smečky, pokud tedy zrovna nedostanou příležitost v Ačku Energie, pravidelně hraje první ligu v Jihlavě. A další jsou rozeseti po jiných klubech. A většina těch hráčů, kteří tu MHLku hráli, tak jsou teď v seniorském hokeji, za což jsme velmi rádi, ať už je to v našem A týmu, nebo je to v první lize v Jihlavě nebo v Kadani. Takže většina těch hráčů, kteří tu MHL prošli, tak jsou teď v seniorském hokeji a poměrně slušně se prosazují. Takže to si myslím, že by nás mělo těšit. Tomáš Mariška byl u mužstva po celou dobu účasti v MHL. Letošní sezónu začal jako asistent A týmu. Jenže po špatných výkonech se vrátil k juniorům. S trenéry prvního mužstva ale nadále úzce spolupracuje. Současná Vlčí smečka je složená z hodně mladých hráčů. Je to i z důvodu věkového limitu v MHL, kde mohou hrát o rok starší hráči než v české juniorské extralize. My jsme se museli pro tu letošní sezonu vypořádat vlastně se ztrátou dvou ročníků, nejenom jednoho, jako to je klasicky u českých juniorských týmů, ale protože jsme měli ten tým o rok starší, tak nám v podstatě padly dva ročníky. A proto dostávají prostory někteří hráči, kteří si to zaslouží ze staršího dorostu a hrajeme s těmi hráči, kteří tady teď máme a ty, co můžou, tak už se vlastně prosazují v tom seniorském hokeji. Jedním ze starších dorostenců, který dostává prostor mezi staršími, je reprezentant do 18 let Milan Davídek. Tak já jsem hrozně rád, že jsem dostal tu příležitost hrát vlastně jak juniorku, tak i starší dorost. Vlastně je to těch zápasů, ale rozdíl tam už je. Je to posun už k tomu chlapskému hokeji, o stupeň výš. Samozřejmě ty přechody jsou těžké, ale opravdu se snažím se dát do toho všechno. A chtěl bych poděkovat za tuhle příležitost. V této sezóně do juniorské DHL ligy zasáhlo v drosu Energie 9 hráčů se zkušenostmi z MHL. A účast v mezinárodní soutěži je na nich znát. My se vlastně o těch starších kluků, co hráli tu MHL, my se vlastně u nich učíme, koukáme se na ně, jak se třeba připravují na trénink, na zápas. Pak od nich prostě takhle okoukáme různý finty a se snažíme se to dělat podle nich. Davídek si v prosinci zahrál na turnaji 18 v Kanadě. V dubnu by se chtěl podívat na mistrovství světa této věkové kategorie. Jakoby uvidíme, bych rád se tam dostat. A samozřejmě ta konkurence je tam vysoká. Jsem rád, že jsem se tam dostal, mohl jsem nahlídnout na ten mezinárodní hokej. Samozřejmě to už je na jiném levelu. Chtěl bych panu Reichlovi a s panem Augustou poděkovat, že jsem mohl si to zkusit a protože je to dobrá zkušenost. Toho, že mohl trénovat pod vedením jednoho ze symbolů zlaté generace českého hokeje, si cení. Samozřejmě my se od něj učíme, předá nám hodně zkušeností a je to čest. Po návratu do extraligy se karlovarští junioři i s mladým týmem drží ve středu tabulky. Jedním z hráčů, kteří se v minulé sezóně podepsali pod dobré výsledky v MHL, je také Adam Rulík. Na začátku sezóny, když jsme do toho šli, tak jsme čekali, že to bude ještě horší, protože máme poměrně mladý mančaft. Až na pár výjimek je to vlastně složení víceméně 9-7-9-8 ten mančaft. A myslím si, že držet se v horní polovině až v polovině tabulky není úplně špatný. Střídá se nám to často výhry pro hry, že třeba 3 série proher, 3 série výher. Je to takový jako na houpačce, ale určitě nám ta sezóna ukazuje, že máme pořád na čem pracovat. Syn kouče úřadujících extraligových šampionů z Litvínova Radima Rulíka pochází z nedalekého ostrova nad Ohří a s hokejem v Karlových Varech začínal. Rodiče se snaží navštěvovat jeho utkání, jak jen to jde. Mamka chodí na každý zápas, táta podle toho, jak je vytížený vlastním týmem, ale kdykoliv má čas, tak se přijde na mě podívat. Rulík starší je znám jako náročný trenér, na synovu kariéru ale nijak speciálně nedohlíží.
tak mě táta víceméně nikdy jakoby netrénoval oficiálně. A nikdy mě vlastně do ničeho nenutil. On říkal prostě, že to je jenom moje věc, jestli si chci trénovat, nechci trénovat. Ale kdykoliv jsem ho poprosil, aby mi pomohl, tak nebyl žádný problém. Další oporou zadních řad je Martin Weinhold. Ten v této sezóně naskočil také do 4 utkání v nejvyšší soutěži dospělých. MHL se pokusil porovnat s juniorskou ligou. No, tak jako ta česká liga, si myslím, že míň jakoby ta MHLka. A je to i vidět tady na těch hráčích, máme plný tým jakoby mladých hráčů a nejsme na to zvyklí. A v té MHLce byl zkušený tým, že jo, dařilo se nám. Tady to je takový, nevím, jak bych to popsal, no. Je to těžký jakoby hrát tady s těma týmama a když máme mladý tým, je to prostě těžký, jo. Srovnal také extraligu dospělých a MHL. To Ačko, že jo, tam jsou silovější hráči, zkušenější. Nelítá se tam tolik, že jo, v té MHLce se lítalo strašně, ty obsáci byli šikovní a puku. S návratem do Česka jsou zatím karlovarští junioři spokojení. Jo, tak asi jo, celkem držíme se nahoře v tabulce a myslím si, že zatím dobrý, jo. Určitě máme co zlepšovat, jako, ale myslím si, že to není nejhorší. I přes mladý tým mají členové Vlčí smečky jasný cíl. My myslíme na ty nejvyšší příčky, rádi bychom vybojovali to playoff, dostali se. Juniorka má ten turnaj 4, tam bychom se samozřejmě s juniorkou rádi dostali. No tak my bychom byli rádi, kdyby to dopadlo co nejlíp, jo? Minimálně se nějakou medailí a uvidíme, jo? To záleží na tom průběhu. Jo? Teď jako jednou vyhráme, jednou prohráme a uvidíme, jo? To je zápas od zápasu, to se vyvíjí postupně. Jo?